Proces zhrubování vnořením. Rozvržení dráhy, kontura. Toto rozvržení dráhy má několik společných parametrů, jako u předešlých. Najdeme zde parametry šablona, cykly, použít polotovar. Výstupem bude dráha podél křivky, kontury. Pracujeme podobně jako s konturou u frézování. V parametrech kontura volíme stranu obrábění a přídavek posunutí. Pokud budeme mít nastavenou stranu levá nebo pravá, můžeme použít cykly odskoků. Funkce vodící křivky vyžaduje výběr počátečního bodu křivky a výběr tělesa nebo ploch pro obrobení. Směr řezu bude generován od počátečního bodu po celé délce křivky. Na příkladu 0,1 dráha kontura parametry si ukážeme základní nastavení parametrů. Máme zde základní desku pro výpočet plochy a nad ní několik typů kontur. První operace. Nastavení kontury na střed. Označíme plochu, označíme počáteční bod kontury. Druhá operace pracuje s levou stranou a přídavkem 0,5 mm. Třetí operace pracuje s pravou stranou a přídavkem 0,5 mm. Čtvrtá operace pracuje s kružnicí a vnitřní stranou pravá s posunutím 0,5 mm přídavku. Pátá operace pracuje s kružnicí vnější stranou levá s posunutím 0,5 mm přídavku. Šestá operace, kontura s odskokem a s parametrem přeskočit prověření kolize. Zde si to můžeme dovolit, je to přímá volná strana. Samozřejmě důležitá je následná kontrola případných kolizí v simulaci. Příkladů pro režim dráhy kontura je mnoho. Dalo by se říct, že kontura je patrně ze všech režimů, které jsme si ukázali, nejvíce rozšířená. Používá se jak pro hrubování drážek, tak i pro dokončování na požadovaný přídavek kontury po předešlém ponorném frézování a vrtání. Příklad 0,2 dráha kontura 2D drážky. Kostka, která má hluboké a velmi úzké drážky. Nejprve si vytvoříme vodící křivku drážky, použijeme nástroj z modulů střední křivka. Vytvoříme nájezd pomocí modulu GeoEdit prodloužit. Máme nastavené kontury a můžeme se pustit do hrubování vnořením pomocí kontury. Příklad 0,3 dráha kontura 2D drážka vidlice. Podobně jako v předešlém příkladu drážka vidlice. Hrubování středem a dokončení stranových kontur. Čtyři dráha kontura hrub středem tvarová drážka.
Podobně jako v předešlém příkladu použijeme konturu pro otevření hrubování středu tvarové drážky. Příklad 0,5 dráha kontura tvaru. V této vzorové součásti začínáme se součástí, na kterou už byly použity procesy hrubování vnořením. Výsledky byly uloženy jako plošné těleso a to je použito jako náš polotovar. Tato součást ukazuje, jak použít konturování vnořením. Máme geometrii, která definuje konturu, kterou chceme obrábět. Je označen bod, který označuje výchozí místo kontury, a plocha dna. Proces bude obrábět na pravé straně geometrie a bude offsetován s přídavkem 1 mm.